Ahoj, dobrý den, jmenuji se Simona a dnes si tady společně s vámi prostřednictvím nového YouTube kanálu Bar Behind the Curtain umíchám koktejl s názvem Moscow Mule. Tento koktejl je založený na vodce a je poměrně jednoduchý, takže ho určitě zvládnete namíchat se mnou vy doma z toho, co máte k dispozici. A o to zajímavější má historie a o té si trošku něco teď řekneme. Vznikl ve Spojených státech, konkrétně v Los Angeles ve 40. letech 20. století a dodnes je považován za nejpopulárnější drink, který vlastně v této oblasti vůbec vznikl. V té době nebylo úplně jednoduché prodávat vodku ve Spojených státech, protože byla považována za ruské pití a byla odmítána v podstatě, nebylo jednoduché ji prodat. Ale už 10 let předtím asi se americký prodejce alkoholu za firmu Hugh Blind Drinks Company John G. Martin snažil prodat vodku Smirnoff, která opravdu pochází původem z Ruska. Nedařilo se mu to, měl velké zásoby, ale potom se nějak náhodou potkal s majitelem baru v Los Angeles, ten bar se jmenoval Cock and Bull. No a dali hlavy dohromady, protože Jackovi se zase nedařilo prodat limonádu ginger beer. Takže to zkusili, to spojení jim vlastně nepřipadalo vůbec špatný. No a tak si řekli, že to bude prostě koktejl, který oni vymysleli a nazvali ho Moscow Mule. Jenomže v tu dobu se k tomu ještě připletla jedna žena. Přijela jedna Ruska jménem Sofie Berezinsky do Spojených států a přivezla 2000 měděných plecháčků. Shodou náhod se potkala zrovna s těmito dvěma podnikateli a nějak jim to nabídla, nevěděla si s tím rady, nevěděla, jak je prodat a oni naproti tomu zjistili, že vlastně to nevypadá úplně špatně, může to třeba i dobře držet teplotu drinku a že ho budou servírovat právě v těchto plecháčcích. Takže tito tři zdánlivě zkrachovalí podnikatelé vlastně vymysleli nějakou kombinaci, proslavili se tím namísto toho, aby zkrachovali a všichni byli spokojení. Teď si spolu tady tento drink společně umícháme. Tady mám plecháček, který sice není měděný, je to takový klasický český smaltovaný plecháček s kytičkama, ale to vůbec nevadí, protože plecháček samozřejmě má doma asi každý a můžete si vybrat podle sebe. Jenom ty měděné plecháčky vlastně dnes vyrábějí třeba i některé firmy, které prodávají alkohol a mají je třeba i obrandované, většinou nějaký prodejci vodky a tak. A vlastně je to jejich nějaký reklamní předmět. Takže jaká je receptura? Je to poměrně jednoduché. Potřebujeme vodku, já mám tady carskou vodku, pak potřebujeme limetovou šťávu, já tady mám vymačkanou v této nádobě. Můžete mít úplně čerstvě vymačkané limety anebo nějakou koupenou, ale v tom případě musí být vždycky ta šťáva 100%. Pak tady mám ginger beer, zrovna tento je značky Thomas Henry, který mně připadá nejlepší, ale samozřejmě dle chuti a dle toho, jak to máte rádi, tu štiplavost vlastně toho zázvoru v té limonádě, tak si můžete vybrat samozřejmě, co budete chtít podle vašich chutí. Tak, mám tady potom jigger na pořádné odměření alkoholu, respektive ne pořádné, ale přesné, třeba máte raději pořádnější. No a potom míchací lžici, abychom mohli ty chutě v tom drinku pořádně propojit. Takže si vezmu vodku a původní receptura zaznamenává 45 ml v jednom koktejlu Moscow Mule. Je určitě dobré mít na té lahvi takovéto zpomalovadlo. Tady je rovnou v té vodce, už se to tak koupí, protože potom se to může nechtěně přehnat a ne každý úplně to vítá. Takže vodku máme. Dáme si 22,5 ml limetkové šťávy. Teď si otevřeme ginger beer. Ale je to perlivá limonáda, takže ho dáváme až úplně nakonec a teď přijde ta hlavní složka a to je led. Led pro pořádné vychlazení toho drinku.
teď vezmeme tu míchací lžíci a trošku to promícháme, abychom propojili ty dvě složky. Nikdy nemícháme ty perlivé nápoje. Tak, to stačí. Dalijeme ginger beer. Většinou jsou to 2 deci, ale nevejde se to třeba do vašeho plecháčku, nebo možná máte větší a vejde se to tam a to je úplně v pořádku, ale když se to tam nevejde, tak se to klidně podává k tomu drinku a potom třeba upijete a můžete si tam dolít ten zbytek. No a teď je vlastně poslední věc a to je garnish, to je čerstvá limeta, takhle ji zmáčkneme nad drink, pořádně vymačkáme a posadíme na vrch. Tak. No a teď nezbývá než ochutnat, že? Takže na zdraví. Takže abych to popsala trošku, pro ty, kteří se mnou ještě teď třeba nemíchali. Je to takové trošku štiplavější, ale proto vlastně ten drink asi takový je. Tam ten zázvor, takže kdo nemá rád zázvor a tu štiplavost, tak to úplně není ono. Ale je tam vodka, limeta, trošku kyselější, mohlo by vám to chutnat, je to skvělý, osvěžující. A vlastně jsem si teď vzpomněla, že se to může použít, no samozřejmě to je spíš taková sranda, ale použít, když vám je třeba v zimě hrozně jako špatně a máte kašel, tak prostě místo zázvorového čaje nebo něco takového. Tak jo, teď si řekneme ještě něco k tomu plecháčku, protože to opravdu vypadalo hrozně moc hezky. Tak majitel toho baru Cock and Bull vyfotil polaroidy, vyfotil ten drink krásně naservírovaný v plecháčku s limetou navrch a snažil se to něco jako plakáty rozvěsit úplně všude, většinou v barech. A hrozně se to mezi lidmi chytlo a od té doby vlastně ten drink všude chtěli, opravdu nejvíc ho to proslavilo, nejvíc to bylo populární, ty polaroidy a na to se lidi opravdu jako chytali. Takže, no a ještě k tomu plecháčku teda drží teplotu, vypadá to dobře, ten můj je takový specifický, ale proč ne? Nicméně, pokud nemáte plecháček nebo to nechcete v plecháčku, přijde vám to zvláštní pít alkohol z plecháčku nebo alkoholický koktejl, tak můžete samozřejmě použít klasickou highball sklenici, kterou tady teď mám. Nedává se to do whiskovky, do koktejlových sklenic, ale právě do této. Naplnit ledem a do toho si udělat ten koktejl. Vlastně to chutná úplně stejně, ale je to jenom ve sklenici. Tak jo. Takže ještě jednou na zdraví a určitě nám napište, až si to umícháte. Můžete nám poslat nějaké fotky a vaše pocity a bude to fajn. Mějte se hezky.